Dobrý den, já jsem Aleš Drnovský a vítám vás na prohlídce tohoto krásného bytu v cihlové zástavbě v Kopřivnici. Pojďte se mnou na prohlídku. První, co vás zde zaujme, je dostatek místa k parkování a hlavně kryt a spousta zeleně okolo domu. Všechny tři pokoje jsou opravdu prostorné. Jelikož jsou zde komíny, můžete si pořídit krbová kamna. A než se podíváme na ostatní pokoje, chci vám ukázat decentně zrekonstruovanou zděnou koupelnu. A toaleta je samostatná. Jak vidíte, i ložnice je hezká a velmi slunná. Pokoje jsou totiž orientovány na jihozápad. V dětském pokoji se vaše děti budou moci učit i dobře bavit. A přitom vás nebudou rušit při odpočinku, protože ložnice je na opačné straně bytu. Na těchto bytech mám rád prostornou kuchyni s místem pro jídelní kout. Vejde se sem i linka ve tvaru L. Tenhle byt rozhodně stojí za to vidět. Tak co, jak se vám to tady líbilo? Chtěli byste to vidět na vlastní oči, jestli je tohle to pravé bydlení pro vás? Tak mi zavolejte a potkáme se tady na prohlídce. Budu se na vás těšit. Zavolejte mi, jestliže se vám líbí tato nemovitost a chcete se o ní dozvědět více. Zavolejte mi, jestliže prodáváte podobnou nemovitost v okolí. Mohu o vás říci všem ostatním zájemcům. Zavolejte mi, jestliže víte o někom, kdo prodává. Dokážu jim pomoci, protože dělám spoustu věcí navíc. Tak co, zavoláte? Těším se na vás.